Ale já jsem neřekl, že jde kvůli tobě, ty vole. Počkej, Míšo. Já jsem neřekl, že jde kvůli tobě do píči, ty vole. No, zbíme ho. Počkej, Dany. Pak mi klidně vypál, ale poslouchej. Ale já taky ne. Tomu pěstí už. Ty vole, Dany, kurva. Nechci domluvit. Já jsem neřekl. Počkej, jenom projde auto, jo? Pojď, bacha. Čekám, musíš hnedka. Vyběžte do piči. Tak, ne. A nemyslím to vůbec blbě. Pojď. Dany, ty vole. Nešel jsem řekl, pojď se mnou. Ty vole, že jsem do tebe stát. On tě zbalí. Já bych byl takový kámo, Dělej, on tě tam strčí, pojď sem. Kdyby nečekal, more hned to kopat s kamorem mezi. Ještě mu tam strčí, ne, ty vole, takový uchylák. To nejde vidět do piči. Tomu pěstí už nečekej do píči, ty vole.